Zdravím vás, já jsem Mike ze Sure Studios a jak jste si možná už všimli, natáčím na YouTube. Jak asi víte, dost tvůrců má problémy s copyright systémem, který YouTube provozuje. Plno z nich dostává copyright strikey, přestože se údajně jedná o fair use. Tady je ovšem potřeba si uvědomit jednu klíčovou věc. YouTube tady není zcela na vině. To spíš autorské právo jako takové. Autorské právo totiž není zcela definované a je otázka, jestli vůbec je definovatelné. Zkrátka, je tu dost šedých zón a YouTube se snaží z toho nějak co možná nejlíp vybruslit. Cílem samozřejmě není být neférový k tvůrcům, ale naopak najít nějaký nejvýhodnější způsob, jak tvůrce sice příliš neomezovat, ale zároveň jak vyhovět vlastníkům práv. Tohle téma krásně zpracoval Tom Scott, tak se na něj můžete jít hned kouknout. Počkat, tím hned se myslel, až dokoukáte tohle video. Samozřejmě. Každopádně, je tu pár případů, kde i přes tento fakt YouTube udělal, obrovskou chybu. A není za to zodpovědný nikdo jiný, než náš starý, dobrý, všemi milovaný přítel, Peter Griffin. Víte, ten ženatý chlap, co nejlíp se má, a když ho bota tlačí, vyjmenuje radši všechno, co mu nejvíc zabrat dá. Ten, co se nejlíp má. Pokud s Family Guyem nejste familiární, tak v podstatě jde o to, že tenhle animovaný seriál rád pokouší nervy svých diváků tím, že přeruší díl nějakým dlouhým cizím klipem, například hudebním nebo znělkou nějakého starého pořadu, což je mimochodem hrozný, nejen že to okatě dokazuje, že škudlí prachy za animaci, což je smutné, protože tenhle seriál vydělává mraky peněz a ta animace je na takové bazální úrovni, že je jasné, že za ní zrovna Mailand neutrácí, ale zároveň to morálně není nic jiného než kradení obsahu. Jasně, většinou za to Fox skutečným autorům těchto klipů vyplácí koncese, ale ne vždycky a navíc je to pořád cizí dílo, které je prezentováno jako část díla vlastního. No, a to si jednou takhle strejda Péťa uprostřed jedné epizody zamanul, že si s kámošama zahraje hru Double Dribble a minutu a půl bude na obrazovce gameplay z této hry. Co však čert nechtěl? Kromě toho, že se samozřejmě jedná o vrchol komedie, tu máme skutečnost, že ten gameplay vypadá trochu, jako kdyby autoři prostě stáhli z YouTube gameplay hry od uživatele Switched z roku 2009. Tohle je možná trochu vyčúraný, proč si prostě nevytvořil ten klip vlastní, ale já se tak nějak pořád nemůžu přenést přes to, že tam vůbec nějaký takovej ten klip je. No ale OK, hádám, že když už jste low effort, tak proč nemít low effort na plný koule, že? Nicméně, YouTube v tom původním videu od Switch z roku 2009 rozpoznalo obsah z Family Guy, smazalo ho a autorovi udělilo copyright strike. OK, tvůrci, já vím, že Brian a Stewie mají stroj času, ale to neznamená, že ho máme i my smrtelníci. Chápu, že vám přijde přirozené v roce 2009 ukrást klip z roku 2016, ale zaručuji vám, že tohle Switch neudělal. Možná vám přijde zvláštní, že adresuji tvůrce seriálu, kteří přece nemohou za to, že to video bylo staženo, ne? To všechno YouTube, co? Nějaká chyba automatické procedury proti porušení copyrightu, že? No, údajně to video bylo zablokováno Foxem, který ho manuálně nechal stáhnout. Což minimálně znamená, že v tom procesu byl nějak zahrnut fyzický člověk. Chci říct, já chápu, že na technické úrovni se něco takového může stát, nebo že někdo pověřený tím, aby kontroloval nelegální šíření jejich obsahu, prostě bezmyšlenkovitě odklikl něco, co zaregistroval robot, ale tohle je prostě kolosální neúspěch. Překvapuje mě, že YouTube nemá, nebo minimálně nemělo, dost možná se z tohle incidentu nějak poučili, nějakou zabudovanou funkci, která kontroluje, že nemůžete někoho obvinit z toho, že ukradl něco v době, kdy to ani neexistovalo. A samozřejmě, že po chvíli se všechno vyřešilo a to video od Switchda už je zase zpátky a že YouTube to rozhodně nemá lehký s tím copyrightem a nemyslím si, že je správné ho vinit v takové obrovské míře za všechny problémy s copyrightem. Nicméně, kolem tohohle incidentu bylo velký halo a určitě je to něco, co by se nemělo dít. A je to zajímavá storka. Třeba si z toho týpci z Griffinů vzali nějaké ponaučení a aspoň už nebudou do epizod házet klipy, které jim nepatří a místo toho tam dají vlastní animaci a vtip, ale prosím vás, co si asi myslíte? Dělají to pořád. Teď vydali nedávno nový díl, jehož doslova čtvrtina byl nějaký náhodný klip.
Další podobná storka je, že já jsem k Vánocům přítelkyni složil pár aranží na různý písničky, které se jí líbily a které byly ve veřejném vlastnictví. A YouTube přišlo, že ty moje písničky znějí nějak moc podobně jako nějaký jiný a že jsem je teda asi ukradl. Žádný kroky jsem proti tomu nepodnikal, protože se to ničeho vlastně moc nedotklo, ale je to taky pozoruhodná situace. To je k tématu všechno. Pokud se vám video líbilo, můžete mě potěšit lajkem, ale to vám asi taky už došlo. A pokud nám chcete dát odběr, tak rozhodně budu taky moc rád a ostatní členové taky. A pokud nás chcete finančně podpořit, tak můžete zvážit členství na kanále, z čehož získáte nějaké výhody, a nebo Patreon, ze kterého máte zase nějaké jiné výhody, tak proč ne třeba obojí? Mějte se a naschle příště. Ještě Discord. Jo, a Discord je v popisku.